Rostislav Kocourek, Svět žaluje v Norimberku. Část 22. Oradour sur Glen. Důstojník německého generálního štábu podepsal tento rozkaz. Je nutné okamžitě odpovědět zbraní. Jestliže nevinní budou zasaženi, je to sice politováníhodné, ale odpovědnost nesou výlučně teroristé. OKV vydala pokyny podepsané Jodlem. Jsou datovány 6. května 1944. Kolektivní opatření proti obyvatelstvu celých vesnic počítaje v to vypálení celých vesnic buď tež prováděny ve výjimečných případech a musí být nařízeny veliteli divize nebo veliteli SS a policie. Generál Brodovsky si psal deník. 14. června 1944 píše o Oradouru. 600 osob bylo zastřeleno. Lže. Takto se věci měly v Oradouru. V sobotu 10. června oddíly SS, pravděpodobně z divize Das Reich, vtrhli do Oradouru. Obklíčili jej předtím. Nařídili, aby obyvatelstvo se shromáždilo na náměstí. Oznámili, že ve vesnici jsou ukryty třaskaviny a že stavení budou prohledávána. Muži byli rozděleni v několik skupin a zavedeni do stodol. Ženy a děti odvedeny do kostela a uzamčeny. Byly 2 hodiny odpoledne. Zanedlouho zazněly kulomety a plameny vyšlehly na všech stranách vesnice. Několik hodin to trvalo. Ženy a děti v úzkosti naslouchali praskotu kulometů a plamenů. V 5 hodin odpoledne němečtí vojáci vnikli do kostela, postavili na oltář plamenomet a uvedli jej v činnost. Vzduch se stal nedýchatelným. Komusi se podařilo rozrazit dveře. Ženy a děti přicházeli k sobě. Němečtí vojáci zahájili palbu z oken. Kulomety, jež postavili dovnitř kostela, pobyli ty, které ještě dýchali. Pak polili podlahu kostela benzínem a petrolejem. Nikdo neunikl, jenom jedna žena. Volala své děcko, dostala se k oknu. Stráž ji zaslechla, vystřelila, těžce ji zranila. Žena předstírala smrt. Zachránila se tak. Později byla ošetřována v nemocnici v Limoges. V 6 hodin téhož večera němečtí vojáci zastavili místní vlak. Všichni cestující do Oradouru vystoupit. Vystoupili. Byli postříleni z kulometu. Druhý den byla neděle. Už v sobotu večer, ale s plným úsilím v neděli ráno, snažili se obyvatelé statků a chalup z okolí Oradouru proniknout do něj, do Oradouru. Byli to rodiče dětí, které tam chodili do školy. Podlehli kulometné palbě nebo byli odehnáni německými strážemi. Odpoledne se přece podařilo několika proniknout do vesnice a dostat se ke kostelu. Co to je za krásu jít v neděli odpoledne po návsi tiché vesnice? Jenomže tito návštěvníci nalezli spálený kostel a v tom kostele své děti, děti svých známých, známé svých dětí, své tety a sestry, tchýně a matky, snachy a jejich děti, své vnuky, spálené, k nepoznání, nedělní odpoledne, německé nedělní odpoledne ve Francii a všude jinde, kromě Německa. Tento obraz viděla žena, která otevřela kostel. Spálenou ženu, Madonu upálenou, Madonu oradurskou s dětskem v náručí a před oltářem úhel dětského tělíčka klečícího. Andělíčku, můj strážníčku. U zpovědnice objímající se zuhel na těle děti. Neodpouštěj jim viny, jakož i my neodpouštíme viníků.
v noci z neděle na pondělí vrátili se němečtí vojáci. Pokoušeli se zahladit stopy svého činu tím, že nedbale pohřbili oběti. Teprve 13. června v úterý dostal prefekt svolení a vyšel do Oradúru. Všechny domy spáleny. Biskus Limožský byl s ním. Pozůstatky dětí. Ostatky dětí nacházely všude v ulici. Za kostelem čerstvě rozkopanou zem. A pod ní a všelijakým haramburdím zaházená černá tělíčka dětí. Není možno bezpečně zjistit počet mrtvých, ale nejméně 800 až 1000 lidí zahynulo. Mezi nimi mnoho dětí evakuovaných z měst, ohrožených bombardováním. Nezdá se, že by to bylo přežilo z lidí přítomných ve vesnici více než 10. Toto jsou skutečnosti. A teď následuje věta. Nejhorší věta celé zprávy. Neboť skutečnosti uvedené v této kapitole nejsou vyňaty z nějakého rozhořčeného projevu po osvobození, nýbrž z nóty, kterou podala tehdejší francouzská vláda v roce 1944 a již podepsal francouzský generál Bridou. Tato věta zní: mám čest, generále, tím je míněn německý generál, velitel pro západ, požádat vás, sire, abyste byl tak laskav a sdělil tyto skutečnosti hlavnímu velitelství německých branných sil ve Francii. Mám pevnou naději, že to dá na vědomí říšské vládě vzhledem k politické důležitosti události a její odezvě ve veřejném mínění francouzského národa. Tato věta je pochopitelná jen tomu, kdo prožil celou dobu okupace pod jejím tlakem. Šetřením bylo zjištěno, že v Oradúru nebyl ani jeden příslušník francouzské tajné armády, že nebyl ani jeden v okruhu několika kilometrů. Za jednotku, která akci provedla, bylo řečeno, že vykonala jen čin pomsty na útok na jednotlivce, její příslušníky, který se udál 50 kilometrů od Oradúru. Němci po vyšetření došli k rozhodnutí, že 4. ledna 1945 napsali toto. Vzhledem k těmto okolnostem represálie zdají se být absolutně ospravedlněny z důvodu vojenský. To byl Oradúr. Tak jako byly Lidice. Jedno jméno za všechny. Ale byl také Putten v Holandsku. 30. září bylo vystřeleno na automobil, v něm šili dva němečtí důstojníci. Jeden z nich byl raněný a byl zajat holandským podzemím. Nic se vám nestane, vrátíte-li ho. Dostali zprávu. Podzemí ho vrátilo. Ošetřeného lékařsky co nejpečlivěji. 105 domů bylo spáleno. Muži odvlečení do koncentračního tábora. Nejprve do Amersfortu, odtud do Osvětimi. Ze 622 mužů odvlečených z Putenu vrátilo se jenom 32. Poté to byl také Anhé v Belgii. 58 domů vypáleno. Arendok, 80 mužů zavražděno. Hody, 16 lidí, 40 domů. Markur, 10 lidí, 35 domů. Hechtl, kde po ústupu německé armády vyvěsili národní prapor. Němci se vrátili. 31 osob pobyto, 80 domů vypáleno, celá vesnice vyloupena. V Norsku byla to Televák. Dva němečtí policisté tam byli zabiti. 334 domů vypáleno. A zase ve Francii, to byla vesnice Gerasé, 172 domů vypáleno. A byl to Asok. Naše brigáda byla u Denkerk, kdy se Asok ve výroční den masakru pohřbívalo 77 obětí. Nejstaršímu bylo 71 let. Nejmladšímu zavražděnému bylo 15 let a byl student. Za 25 minut po výbuchu
Na trati položili první mužové svůj život. Rozběsnění němečtí vojáci vytahovali oběti z bytů a táhli je ke trati. Francouzská vláda ve Vichy protestuje. Odpovídá jí takto Rundstedt. Obyvatelstvo Asku nese odpovědnost za následky svého zrádného chování, jež nemohu než co nejrozhodněji odsoudit. Francouzská vláda se může spolehnout, že je k dispozici moje všemožná pomoc při zachování pořádku a bezpečnosti v zemi. Přesně podle rozkazu vydaného OKV a podepsaného Keitlem. Je v zájmu Německa odpovědět okamžitě na výtky tohoto druhu. Nepřítel by jinak nabyl dojmu, že nejsme sto čelit obviněním. Film o lidicích. Z té atmosféry Oradouru a Asku, jež vládne soudní síní, jdeme do předváděcí místnosti. Podplukovník generálního štábu Novák předvádí zástupci sovětské prokuratury plukovníku Pokrovskému dva filmy. O Terezínu a o Lidicí. Film o Terezínu byl natočen až po osvobození a nebyl jako dokument sovětským prokurátorem přijat. Film o Lidicích byl přijat bez váhání. Bude sestřizen asi na polovinu délky. Je to film mizícího kamení. Film tak průkazný, že se řadí mezi nejlepší dokumenty tohoto procesu. Podává zkázu Lidic od založení požárů do odvozu posledních kamení. Lidičtí občané již na filmu nejsou. Je to totiž německý film a líčí Němce takové, jací byli. Plukovníka Pokrovského zaujaly zejména tyto podrobnosti. Německý důstojník ukazuje filmaři, kterému záběru se má věnovat. A to velkou pozorností. Je to průhled do rozbité místnosti, kde se na stěnách zachovaly v pořádku pokličky a hrníčky. A další podrobnosti. Šicí stroj uprostřed vypálené místnosti. Zabitý pes, vykloněný z boudy a uvázaný na řetěze. Německý voják zvedající králika. Smějící se německý důstojník. Tabulka ukazující vzdálenost do Buštěhradu 1,7 km. Němečtí důstojníci a výrostci obědvající na troskách Lidic. Němečtí vojáci odvážející krmnou řepu. Záběr exploze kostela. Typy důstojníků Wehrmachtu a SS pozorující výbuchy. Nadšená práce mladíků z Arbeitsdienstu. Jejich strážnice a závěr filmu, kde vzdávají k poctě lopatu. Nebyla to jen dobře pracující informační služba Ministerstva zahraničních věcí v Londýně, která udělala z Lidic symbol všech obcí v Evropě, které Němci zničili. Lidice jsou symbol a mají všechny jeho vlastnosti. Němci soustředili do jejich zničení všechny metody, všechnu spupnost, veřejně svůj úmysl vyhlásili a nejen, že Lidice zničili jako sta jiných vesnic, oni je odstranili z povrchu zemského. Lidice dokazují zlobu a německou surovost. Ale nad to dokazují jejich nenávist tak šílenou, že se rozpaluje pohledem na pouhý kámen. Nejen vraždit národ, zničit kořeny, zničit základy. Vše. Pátek 1. února. Francouz o německém národě. Prokurátor Dibo končí svůj důkaz o zločinech proti lidskosti projevem o německém národě. Říkal, tento německý národ, jehož vojenské cnosti uznáváme, jehož básníky a skladatele milujeme, jehož pracovitosti se obdivujeme a který podal důkazy své schopnosti v nejvyšších výkonech ducha, tento německý národ dospěl k civilizaci dosti pozdě. Teprve od 8. století se pomalu pozdvihoval na úroveň národů nejstarších kultur.
jeho přínosy k modernímu a současnému myšlení zdály se nasvědčovat tomu, že svého místa si dobil definitivně. Kant, Goethe, Johann Sebastian Bach patří lidstvu právě tak jako Calvin, Dante, Shakespeare. A přece byly miliony nevinných lidí vyhlazeny v zemi tohoto národa. A tento národ neučinil ani pokus, aby se vzbouřil. Hle, co se z něho stalo proto, že pohrdl hodnotou politické svobody, rovnosti občanské. Proto, že zapomněl, že se lidé rodí svobodní a rovnoprávní. Že je hlavním úkolem státu uvádět hlouběji a hlouběji do společenských vztahů, do mezinárodních vztahů, úctu k duchovním hodnotám, svobodám a bratrské solidaritě. Německý národ si nechal uloupit nejprve své svědomí a nakonec i duši. Přišli špatní vládcové a probudili jeho primitivní vášně. Tím učinili možným všechny ty krutosti a ukrutnosti, jež byly soudu vylíčeny. Zločinem těchto lidí vpravdě je, že vymysleli a uskutečnili politiku teroru vůči porobeným národům a jejich státům jako prostředek k vládě, že prováděli vyhrazovací politiku vůči celým skupinám nevinných obyvatelů. Už to samo by stačilo, aby trest, který bude vyřčen, byl nejvyšší. Prokurátor Faure, další zástupce francouzské obžaloby, předneše však soudu důkazy další. A o dalším zločinu. A tímto zločinem je, že nacisté zamýšleli vyhladit ze světa jisté ideály, svobodu, nezávislost, mezinárodní bezpečnost, důvěru v dané slovo a především úctu k lidské bytosti. Tak se snažili až v kořeni ubít duchovní bytost obsazených národů. A to pokládáme za největší zločin, který člověk může spáchat, neboť je psáno v písmě svatém Matoušovi. Proto pravím vám, všeliký hřích i rouhání se lidem odpustí, ale rouhání proti duchu se neodpustí. A kdo by byl řekl slovo proti synu člověka, bude mu odpuštěno. Kdo by však mluvil proti duchu svatému, tomu nebude odpuštěno ani v tomto věku, ani budoucím. Buď učiňte strom dobrým i ovoce jeho dobrým, anebo učiňte strom špatným i ovoce jeho špatným, neboť po ovoci poznává se strom. Pokolení zmijí, kterak můžete mluvit i věci dobré, i souce zlí, neboť z hojnosti srdce mluví ústa. Prokurátor nezůstává ovšem při svolávání trestu božího na obžalované. To dělali dost dlouho potlačované národy. Po léta tato prosba k Bohu, aby je potrestal, stoupala k nebesům z celé Evropy, zatímco pece krematoria pracovali. Prokurátor se obrací k soudu. Žádá tento soud, aby prohlásil všechny obžalované vinnými, že jsou se hlavními vůdci německého národa, pojali, zamýšleli, nařídili nebo někdy jen trpěli všechny tyto zločiny, že vraždění a jiné nelidské činy byly plánovitě a soustavně prováděny, že soustavně bylo krutě zacházeno s válečnými zajatci i civilním obyvatelstvem, že neodůvodněné a neospravedlnitelné ničení bylo prostředkem k dosažení jejich cíle, tedy ovládnutí Evropy a světa terorismem a vyhlazováním celých národů za účelem získání životního prostoru pro německý lid. A protože všichni obžalovaní je pojem sice přesný, ale soud je ještě přesnější, dodává prokurátor ke každému jménu seznam činů, z nichž zejména, kromě všeobecné odpovědnosti, jsou obžalovaní odpovědní. Je to Keitel, Jodl, Kaltenbrunner, Seyss-Inquart, Bormann a Ribbentrop tím,
že činy nařizovali. Göring, Keitel, Jodl, Speer a Saukl za činy proti válečným zajatcům. Göring, Keitel, Jodl, Kaltenbrunner a Bormann za popravy a mučení letců, parašutistů, členů domácích tajných armád, příslušníků útočných skupin Kommandos. Keitel za Nacht und Nebel, Jodl za rozkaz k deportaci dánských židů, Frank, Rosenberg, von Schirach, Saukl, Frick, Hess za přípravu a organizaci vyhrazení židů. Göring za zřízení prvních koncentračních táborů, za účast na lékařských pokusech na zdravých lidech, za užívání práce vězňů z koncentračních táborů v podzemních továrnách a Speer za totéž. Bormann za účast na vyhlazovacím programu koncentračních táborů. Germanizační plány na západě. Prokurátor Edgar Faur mluví o germanizaci. Němci vnucovali obyvatelstvu obsazených zemí politické a sociální formy nacistické, jež vznikly a vyvinuly se jen a jen pro prospěch německého národa. Činy nemající za účel germanizaci byly vesměs činy nezákonné. V některých územích prováděli Němci germanizaci naplno. Jsou to území německou říši anektovaná. Už před válkou byli Němci odhodláni připojit ta území k Německu a byl to Lucemburg, belgické kantony Eupen a Malmedy a tři francouzské departmenty Haut-Rhin, Bas-Rhin a Moselle. Nesmí záležet na tom, že jsou to poměrně malá území v poměru k rozsáhlým rozměrům ostatního obsazeného území. Proto se zločin nestal menším. Kromě toho, německé úmysly byly dalekosáhlejší. Na konferenci u Göringa 10. června 1940 byl určen tento program. Norsko se stane německým. Lucemburg bude přičleněn. Alsasko-Lotrinsko znovu připojeno. Bude zřízen autonomní bretoňský stát. O Belgii byly předloženy jenom návrhy. Von Stockart vypracoval pro Hitlera plán na posunutí německých hranic do Francie. Klasicky německé odůvodnění znělo. Území severní a východní Francie jest pokládati z historických, politických, rasových, zeměpisných a vůbec všech důvodů za území, jež nenáleží k západní Evropě, ale k Evropě střední a proto má být vráceno Německu. Hitler program schválil, ale přál si další rozšíření podél Lamanšského kanálu. Uvažovalo se o hranici procházející od Somy severním krajem Pařížské kotliny, Šampaní do Argonne, pak na jih přes Burgundy, včetně Franche-Comté k Ženevskému jezeru. Otázka anexe byla však otázkou celkem podružnou, protože Němci hodlali germanizovat, až budou mít čas, všechny obsazené země a dokonce i apevninu. Rozdělili si svět s Japonskem tříčleným paktem z 27. září 1940. Něco tam sice zbylo pro Itálii, ale to jen proto, aby byly tři. A Německo mohlo prosadit pro sebe dvojnásobnou dávku. Z dokumentů o anexi belgických kantonů Eupen a Malmedy je pěkná tato právnická úvaha právního německého poradce Sirvéna. Nikdy jsme nezkoumali otázku, kde končí práva okupace, protože stát okupující obsazuje zemi svou vojenskou silou a bez smlouvy. Je pochopitelný důvod, proč jsme o tom nikdy nemluvili. Dobytí nelze považovat za zákonný způsob nabytí a proto důsledky jeho nemohou být omezovány jakýmkoliv právem. Připomeneme si na příkladu Alsaska-Lotrinska několik německých kroků. Samozřejmě skočili nejprve po hospodářství, pak na veřejnou správu, prefekti, podprefekti, starostové. Arcibiskup byl vyhnán. Biskup měl zakázán přístup do své diecéze.
pošty, silnice, hranice, celní hranice, majetek nejrůznějších organizací zabaven. Francouzský jazyk vymícen nejen z úředního života, ale i z veřejného užívání. Rasové zákony, jména měst a vesnic, poněmčina. Vymycujeme francouzský komplex. Křestních jmen je užívatelný jen v jejich německé formě. Nadále smějí být dětem dávána jen jména německá. Firmy jen německé. Německý jazyk ve všech stycích a jednání. Smlouvy jsou jinak neplatné. Nápisy na hřbitovech pouze německy. A pro potěšení, protože to už je za námi, ocitujeme článek uveřejněný ve Štrasburku 1. března 1943. Němec zdraví druhého slovy Heil Hitler. Nechceme už francouzských pozdravů, jež tak často ještě slyšíme. Pozdrav bonjour nesluší drsným Alsasanům. Přizpůsobte se německému jazyku. Alsaský jazyk zraňuje naše uši. Řekneme-li au revoir, zní to jako arabsky, což je barbarské. Někdy se říká adieu, je to fonetické slovo, které činí náš krásný německý dialekt nemuzikálním. Taková slova nejsou hodna Alsaska. Zraňuje ženskou citlivost. Jestliže oslovíme ženu madame místo frau, urážíme ji. Článek má výchovní dovětek. Jsme jisti, že Alsasané se zbaví svých jazykových komplexů a že úřady nebudou muset zakročit proti těm, kteří sabotují německý jazyk. Hudba odporující vůli nacionálně socialistické kultury je zakázána. Nošení baretů je zakázáno. Je vydán rozkaz užívat francouzských vlajek jako hadrů v domácnostech. Ale i to jen do 1. března. Pak už se v soukromých rukou nesmí vyskytovat ani v této formě. Odpovědní za provedení rozkazu jsou blockleitři, neboť Alsasko je nyní zem německá až do těch blockleitrů. Zdá se to být velký skok od baretu k univerzitě Štrasburské, ale není. Univerzita se na začátku války přestěhovala do Clermont-Ferrand a zůstala tam po okupaci Alsaska. Němci stále protestovali. Vzali jí v červnu roku 1943 jméno, právo vydávat vysvědčení a udělovat akademické hodnosti. A v listopadu 1943 přišla německá policie, obsadila budovy univerzity v Clermont-Ferrand, pozatýkala profesory, vyšetřovala je a mnoho z nich odvezla. A přitom stříleli. Jednoho profesora zastřelili na místě a druhého těžce zranili. Předseda Lucemburské sněmovny. Lucemburský svědek, šedivý stařec, bystrý a vzdělaný, podává svědectví, jak je má podávat státní. Někde se zdá, že nesvědčí, že diktuje odůvodnění rozsudku. Procházíme krizí malého státu vydaného na milost a nemilost. Němci jim dávali mnohá ujištění, že v případě evropské války bude Německo respektovat nezávislost a neutralitu Lucemburska. V květnu 1940 začali stavět němečtí vojáci pontonové mosty přes řeku Moselu, která je hranicí. Na dotaz odpověděla německá vláda, vládě lucemburské, že to nic není, to, že jsou jenom přístaviště důležitá pro plavbu na řece. A pak přišli. Tvrdili, že v zemi není jediné autority, že kontinuita její správy je přerušena a že proto se jí ujímají a svou moc budou provádět sami. Kromě toho, že se té moci ujali, nebyla z toho pravda vůbec nic. Tak uspořádali census, jakýsi plebiscit. Lucemburčané vystihli z otázek, že Němci chtějí mít oporu proti samostatnosti Lucemburska
a odpovídali na otázky z tohoto hlediska. Statistické výsledky tohoto sčítání nebyly nikdy sebrány v celku. Hned při prohlédnutí prvních částečných výsledků se Němci přesvědčili, že počet lidí, kteří odpověděli na otázky v německém smyslu, je tak nekonečně malý, že raději zastavili celou akci a přestali sbírat rozdělené dotazníky. Vědomi si odporu Lucemburčanů zahájili Němci vystěhovávání nežádoucích lidí a rodin. V celku bylo přesazeno do bažinatých pohraničních krajin v Německu 2900 rodin. Deportované rodiny nebyly oficiálně nikdy vyrozuměny předem. Za hodinu nebo dvě museli být připraveny k odjezdu. Směli si vzít jen nejnutnější zavazadlo. Byly odvedeny na nádraží a naloženy do vlaku. Ano, znám je osobně. Znal jsem velmi mnoho z lidí, kteří byli takto přestěhováni. Mnoho kolegů, členů parlamentu, mnoho kolegů advokátů a jiné. Kromě toho přesídlování byly prováděny ovšem deportace do koncentračních táborů. Z Lucemburska asi 4 000 občanů bylo deportováno a 11 až 12 000 Lucemburčanů mělo sloužit v německé armádě. Z nich se 1/3 podařilo uprchnout za hranice. Z těch, jim se to nepodařilo, padlo v uniformě státu, jejž nenávidělo na 3 000 mužů. Tresty pro neuposlechnutí povolávacího rozkazu byly kruté a vztahovaly se nejen na toho, kdo neuposlechl, nýbrž na celé rodiny. Poslední otázku. Myslíte, že je možné, že by tyto deportace mohly zůstat neznámy některému členu říšské vlády nebo OKV? Myslím, že je velmi obtížné tuto domněnku připustit. Především mladí muži, když byli násilím mobilizováni a hlásili se v německé armádě v říši, velmi často protestovali s tím, že jsou lucemburští státní občané. Vojenské autority musely o tom vědět. Za druhé, někteří ministři, jako Thierak a Ley, byli v Lucembursku na návštěvě a mohli poznat, jaká je situace a veřejné mínění. Na návštěvu do Lucemburku jezdil také Saukl, Bormann a jejich rodiny. Nařízení o zbavení státního občanství jistých kategorií Lucemburčanů byla podepsána říšskými ministry. Byla publikována v německém úředním listě a byla tedy sdělena vyšším autoritám v Německu. Prokurátor Fohr pokračuje ve svém přednesu, protože nikdo z obhájců nepoužil svého práva ke křížovému výslechu. Tématem je deportace, vypovídání a přesídlování francouzských státních občanů. 70 000 lidí bylo takto znovu dáno do pohybu. Prokurátor je nazývá novými uprchlíky. Kdo viděl v roce 1940 přeplněné silnice starých uprchlíků, snažících se dosáhnout bezpečí před německou armádou? Kdo viděl přelidněný a vyhladovělý jich Francie, cítí ve výraze nový uprchlík celý ten obsah bídy a beznaděje. Současně přesídlování bylo nástrojem politiky teroru, protože zasahovala rodiny mužů, kteří odmítli jít na nucené práce do Německa anebo do německé armády. Alsasku byly definovány rodiny, jež mají být deportovány takto. Gauleiter si nepřeje mít na území jim spravovaným lid, který mluví patoá, nýbrž jen lidi, kteří náležejí germánství svými zvyky, jazykem a všeobecným názorem a chováním. Nejprve bude zkoumána otázka rasy. Osoby rasově hodnotné přestěhujeme do vlastního Německa, osoby menší rasové hodnoty pak do Francie. V Německu měly být rodiny posíleny nacionálně socialistickým prostředím, aby nalezli pravé německé stanovisko k věcem. Štrasburský list píše,
že mezi nimi jsou lidé, kteří neskrývali své nepřátelství, mluvili na veřejných místech francouzsky, nepodřídili se nařízení o výchově mládeže nebo jinak ukázali nedostatek loajality. Sobota 2. února. Holandský svědek. Jacobus Forink, holandský senátor, předseda sociálně demokratické strany holandské, mluví německy. Nejraději bych mluvil holandsky. Lituji, že neumím natolik francouzsky nebo anglicky, abych mohl mluvit v těch jazycích. Abych neprodlužoval přelíčení, budu mluvit německy. A to je jediný důvod k tomu. Je to svědek, který nemluví jen o utrpení porobeného národa, nýbrž také o jeho životě. A poprvé slyší soud soustavněji o podzemní činnosti, o odvaze podmaněných a prostředcích, jimiž byla uchovávána víra a naděje. Stručně charakterizuje holandské fašisty. Mezi Němci byly tři směry. Němci, kteří věřili v zákon krve a půdy a chtěli obrátit celé Holandsko pro své účely. Milovali nás tolik, že když jejich láska nenalezla odezvy, nenáviděli nás. Druhý směr byli ti Němci, kteří byli natolik politicky informovaní, aby věděli, že holandští nacisté tvoří nepatrnou část obyvatelstva. Dostali v roce 1935 8% hlasů a že jsou nenáviděni. Ve volbách roku 1937 dostali, pardon, ten první rok byl 1935, kterém dostali 8% hlasů a že jsou nenáviděni. Ve volbách o dva roky později, roku 1937, dostali holandští fašisté již jenom 1,5% hlasů. To byli lidé, kteří dovedli v době, kdy z trosek k Rotterdamu ještě stoupal dým, uspořádat demonstraci, při níž věnovali Göringovi nový zvon, snad v poděkování za jeho zásluhy o Holandsko. Třetí německou skupinou byli Němci, kteří se snažili zničit národní jednotu v Holandsku. V holandských fašistických kruzích byly také tři skupiny. Strana nacionálně socialistická, nacionální hnutí holandské a Národní fronta. Němci chtěli jich využít pro své cíle, ale brzy toho zanechali a jednali jen s nacistickou stranou. Dávali jim funkce, protože však holandští fašisté neměli mezi sebou kvalifikované lidi, uspořádali Němci třídenní kurzy starostenské. Nacisté byli zbabělými sluhy Německa. Takový Tönningen vydal miliony holandských zlatých na válku proti Sovětskému svazu pod heslem boje proti bolševismu. V prosinci 1942 prohlásil Seyss Inquart nacistickou stranu holandskou za představitelku politického života v Holandsku. Kdyby to nebylo tak smutné, bylo by možné se tomu vysmát. Ta strana z politického hlediska nebyla než stínem, ale byly tu výjimky. Měli možnost vlivu na otázky osobní a pak vykonávali tu a tam vliv na mládež a přesvědčovali ji, aby vstoupili do SS. Bylo to horší a horší. Dávali do SS chlapce i bez dovolení jejich rodičů. Dávali je tam z polepšoven a využívali přechodných nedorozumění chlapců s rodiči, aby přivedli děti do SS. Museli byste mít takovou příležitost, jako já, mluvit v Holandsku s těmi dětmi, abyste viděli, jaký to byl spáchán zločin proti mladým lidem. Svědek vypovídá o dělnických organizacích, jejich rozpouštění a o tom, jak holandští dělníci bojkotovali nacistické odborové organizace. Němci měli organizaci, ale neměli členy. Líčí, jak Němci zrušili sliby dané Holandsku, že holandští židé nebudou znepokojováni. Židé to věděli lépe. Nastala mezi nima vlna sebevražd. A brzy začali Němci. Studenti i dělníci protestovali, stávkovali. Nemohli zastavit běsnění.
Holanďanky se ujímaly židovských dětí a vychovávají je nyní jako své vlastní. Jejich několik set. I církve protestovaly. Je nyní mnohý kněz za to byl těžce trestán. Stovky kněží byly deportovány do koncentračních táborů. Svědek ví, že v Sachsenhausenu jich bylo 20. Jen jeden z nich se vrátil do Holandska. Netížila nás ani tolik vojenská porážka, jsme malý národ. Bojovali jsme, jak jsme nejlépe mohli. A možná, že by bylo možné udržovat korektní poměr k okupační armádě, kdyby nebylo nacistického rozhodnutí nás opanovat nejen vojenskými prostředky, ale také zlomit našeho ducha a potlačit nás mravně. Jakmile se jich dali jednou na tuto cestu, museli zasahovat do každého směru života a snažit se znacizovat nás. Svědek mluví o tisku, o rozhlasu, o spoutání umělecké tvorby. Nebylo možné vydat knihu, aniž by se předložila nějakému nacistickému analfabetovi ke schválení. Obhájci tentokrát jsou živí. Obhájce Seyss Inquartu klade řadu otázek, z nichž má vyplynout, že Seyss Inquart se v Holandsku zabýval výhradně péčí o blaho holandského národa. A pak obhájce Frikův jen zjišťuje, jak byli nuceni mladíci vstupovat do SS a přichází obhajovat SS. Užil jste slova nacistický analfabet? Užil jste tohoto výrazu nacistický analfabet? Máte, odmyslíme-li si, jak bych to řekl, váš nedosti přátelský poměr k Němcům? Máte nějaký podklad pro svůj výrok, že jste se setkal s Němcem, který byl analfabetem? Jsem velmi překvapen vaší otázkou. Nacistickým analfabetem jsem mínil osobu, která mluví o věcech, jimž nerozumí, a v tomto případě ty lidi, kteří posuzovali literární dílo tak, že v něm hledali, není-li tam zmínka o Židu, nebo není-li tam líčen jako dobrý a lidský charakter. Kdyby se něco takového v knize našlo, nesměla být vydána. A jestliže jsem užil výrazu nacistický analfabet, připomínám, že v německých městech, v zemi Goethově a Schillerově, byly veliké hromady spálených knih. Knih, které jsme čítávali a jimž jsme se obdivovali. Předseda soudu. Je pro nás obtížné sledovat překlad. Mluvíte-li tak rychle? Obhájce SS. Rozumím vám tedy tak, že nemáte žádné skutečné důkazy, jimiž byste ospravedlnil urážlivé slovo nacistický analfabet. Děkuji. Prokurátor zakončuje 10. týden přelíčení předkládáním důkazů o znásilnění Dánska. Poslední dokument, který soudu předkládá, mluví o náhlé krizi. Němci prohlašovali, že dánský král urazil Hitlera tím, že na telegram, který mu poslal Hitler, dal odpověď, jež je příliš krátká. Němci ihned odvolali německého vyslance, dánský vyslanec z Berlína byl také vyhoštěn. Z Berlína přišel jako splnomocněný ministr dr. Best a předložil Ribbentropovi požadavky, zejména žádal změnu vlády a přivzetí nacionálních socialistů dánských do vlády nové. Dánsko odmítlo a doktor Best od požadavku později opustil. Vážení posluchači, příštím čtení na pokračování z této knihy se budeme zabývat 11. týdnem procesu a začneme pondělím 4. února. Dnes je to vše a já se už teď těším na pořad od 19 hodin s poslancem SPD Jiřím Kobzou, se kterým si budeme povídat o tom, co všechno se na nás chystá a co všechno vláda v demisi Andreje Babiše
podepsala proti vůli českého národa. Když čtu tuto knihu a přemýšlím nad konáním nacistů, maně si připomínám direktivy Evropské komise a musím říci, že v nich nacházím velmi mnoho podobností. Takže to bylo pro dnešek vše. Do 18. hodiny si pustíme nějakou tu písničku a 18 hodin předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia, abych se znova ozval ze studia Beta v 19 hodin s panem Jiřím Kobzou.